Ahojte na další videjka, tady z unboxingu pár těch věcí plus doplňků pro Oculus Quest 2. A samozřejmě jsou Vánoce, tak to mám příslušně svědomu k tomu. Takže jdeme na to. Tak, mám zde pár věcí. Tak, první jako věc tak je tady tohleto, je to od Fixetu 3.1p, no absolutně to nejsou sluší s tou virtuální realitou, jo, ale mám to tady. Je to vlastně taková šikovná celkem tuška, líbilo se mi to na Alze. Je to propiska a zároveň na mobil jako dotykavej, opět zároveň na mobil, a je to jak dotykové, je to vlastně to 3 v 1. Tak ale zde mám nějaké důležité věci, co už jsou dobrý. Jak víte, tak v balení mi přišel tenhle ten adapter, se mohli video už vidět. Je to na americkou zástrčku, tak jsem s tím počítal zároveň, že nemám žádný USB-C adapter. Tak jsem říkal, jo, budeme se to hodit k telefonu, když budeme mít USB-C na USB-C kábel. To je vlastně první kábel, co mám USB-C na USB-C. Vy druhý po té virtuální realitě. Tak já koupím si to a jít zároveň k tomu nabíječku. A vůbec jsem nečekal s tím, že se stane toto. Tak teďka mi to zachránilo život vlastně tím, že můžu s tím vlastně to nabíjet. Je to rychlá nabíječka pro telefony Samsung. Takže to asi tak nějak začne, to si odložíme. Tak ani si jiného vlastně to není než to samotná nabíječka. Ty jo, co pěkně zabalená s tím plastovým. Pěkná cihlička. Tam tam mají nějaký návod, docela dobrý. Já samozřejmě, jak víte, tak nový telefony nabíječky nemají, ale to docela dobrá nabíječka. Cena výkon. USB-C, ale je napsané, že to je fast charging, USB-C, ale mám i požadavky. Při 5V, 3A, 15W, nebo 9V, 2,77, 25W. Tak, nabíše nám headset. Tak, zároveň tady máme teda USB-C na USB-C kábel, je to od značky Ventium, má to 1 metr. Proč jsem si to kupoval, protože jak tam ten originální kábel není plný, tak tohle je rychle i 10GB kábel. Rozbalíme. Dále zde máme od Ventionu USB-C a USB-A 3.2 5,5 GHz, což tam podporuje rychlost, takže kompatibilní by to mělo být. A dále zde máme, aby jsme to mohli využít, protože jsou 3 metry, jinak na všechny věci budete mít link v popisku tohoto videa. Tak, otevřeme si to zde. Tak a máme zde takovouhle redukci na USB-A na USB-C 3.2 na 3.2 generace 2. Tak já to všechno hezky si podpojíme. Jo, tak tohle tak 3.1 generace 2, tak promiňte, tohle se jsem trochu popletl u toho USB-Cčka. Ale tohle to už je, jak jsem říkal, zase super speed. Takhle si to zase všechno napojíme a může to jít do počítače. Když mi na ty 3 metry nestačí, proto jsem si vzal tady další 3 metry. A mám tady zde další věci. A tentokrát už to jsou z AliExpressu. Jsem si to rozbalil, bude to takový menší unboxing, ale jsem si to rozbalil, mám tady pár věcí. Zde teda máme taky menší USB-C kábel 2 metry. To jsem si koupil jako rezervu, kdyby náhodou, nebo spíš rezervu jsem si koupil tady tenhle stand, kdyby tady tenhle stand fungoval tak, jak má. Je to od Baseusu, 100W nabíjení to i má, je to taky. A tady tuhle stanařou přesko je pletený, tenhle je taky pletený, je to taky pěkný. A to, co má lepší pletení, ten Baseus než Vention. Ale u Ventionu jsem dobře spolehlivý i u internetových kabelů, bez latencových, který mám, jak je na této video tady zde nahoře. Tak, dále zde, tak máme tyhle ty dvě věci. Takže, rozbalíme si to. Vyndáme to ven. A jsou to vlastně takovýhle dva malinký, abyste dobře vidět, takovýhle dva malinký návleky na joystick, že vlastně budeme s tím lepší grip, bychom s tím měli mít. To je jako takový hezký důlek, ale tohle taky není špatný, tak to navlečeme na to. Tak máme to zde na tom. No, že by to bylo vodost lepší, to se mě říct nedá, to je ten základ je lepší. No, dejme tomu. Vyzkoušíme jestli i ten kábel, jestli funguje tak, jak má. Ale jo, není to tak špatný, je to lepší. Tak, když jsme u těch ovladačů, tak zdále zde máme tohle ten věc, Original Access Stories, no, určitě to je originál. Tak je to na ovladač. Je to docela šikovná věc. To tam musím nějak šikovně navlít. Vlastně si tady v té průhledné barvě. Jinak všechny, jak jsem říkal, tak všechny věci najdete v popisku tohoto videjka. Že nevypadá, že by to měl nějak funkčně plnit svoji funkčnost. Ale jo, není to tak špatný. Ochrání to ten ovladač. Že s tím mají celkem dobrý grip. A když jste si nechtěli tyhle, tak se dá zasunat za to, abyste to nechtěli vyndávat. A jo, není to tak špatný. Je to rozhodně lepší než tady ten základ. Jak divně to smrdí, jo. Tak máme to zde. Máme to na obou dvou ovladačích. OK, yes. Tyjo, to je hnedka lepší. Tohle má taky lepší feeling hnedka. Jak je tady ten obal. A tak a možná tak s tím o to bouchat, ani se tam nic nemělo s ní stát.
Což je dobré. Já mám tady takový hezký indikátor, jaký L, není to moc vidět, tady je R-ko. Což je docela dobrý, když se rychle potřebujete zorientovat, až se náhodou přehodíte, tak když mám tady něco bubí, tak se podíváte a vidíte to hnedka. Více bych to ocenil víc spíše tady, a to nevadí. A jak je tady ta letka, tak to je takový hezký výřez, zde na tom je. Tlačítka jsou volně tady přístupné, takhle hezký výřezy tady jsou. Jo, můžu to doporučit. Nakrát nevím, jaký to bude, když se vám budou potit ruce, ale asi jo, nevypadá to tak špatně. Tak, dále se přesuneme tady k tomuhle. To je docela šikovná věc. Jak mohli, jste mohli vidět, tak já říkám, že teďka jednu věc. Tak na tom VR-ku napsali, že nesmíte do těch svítit slunko a takovéhle věci. Tak, máme to vypnuté, ten headset, tak, a jak se můžeme všimnout, doufám, že to nebude moc podrážet. Tak tahle ta věc se dá sem, takhle se to tam dá a ochrání vám to vlastně ty čočky proti svícení. To je hodně šikovná věc, to se mi líbí. Tady tohleto, aby ono toho nesvítilo vlastně to slunce, to je docela dobrý. Tak, si posunu. Dále zde máme tohleto pouzdro. Nechtěl jsem je kupovat za 2000 jenom pouzdro, protože to je extrémně předražené. Tak na Express docela za dobrou cenu, mám cena výkon, docela dobrý pouzdro. Máte i madlo, což Origo nemám, ale mám takový poporuch, díval jsem se na to Origo, ale není to tak dobrý. Tohle stojí za 500, zapadalo nějak asi za, skoro za 600. Tak, jak můžete vidět, takhle to vypadá. Si sem dáme. Do toho nějak asi dáme tady ty ovladače, nevím jo. Takhle jedině, že by to musela být v sobě, vypadá to tak, je to takový divný. Tak, zde máme místo, tady taky docela dost místa teda. To máme na ten Elite Strap, anebo takhle. Zde máme místo na kábel. Na tohle a kábel se dá třeba sem a zavřeme to. Tak, máme to zavřený. Nic nám v tom nerachvatí, vezmeme za pouzd. Jo, to je dobrý, to jsem koupil dobře celkem. Akorát teda kromě těch ovladačů, to tam je takový trochu divný. Rozmalíte, otevřete, vyndáte si kábel, na tohle, jdete nabíjet, vezmete si to, tyjo, to je dobrý, to je ryby. Je to takovým tvrdým pouzdře, nedá se to vůbec, no dá se to trošičku promáčovat, nedá se to úplně prorazit. A ovladače musíte mít takhle v sobě naražený, což je tak trochu nevýhoda, se mi moc nelíbí. A když zhasnu, to jsem si teďka všiml, tak na to svítí, jestli to vidíte, tak to trochu svítí. Tak, máme zhasnout to úplně, máme i ledky zhasnout, já vidět, jak to hezky svítí, to je docela dobrý, to mi líbí, jestli to teda vůbec je vidět. Já se na to asi zase nabije, a pak když se to nabije na slunku, tak to bude svítit dost. Jediná nevýhoda, tak co se mi tady nelíbí, tak je tady v tom. Ty ovladače musí být nějak narvaný v sobě, nebo nevím, jako, co to má znamenat. Na obalu ovladače takhle do sebe dát. To mi trochu zatlačí do sebe. A pak je tam můžete takhle dát. Nevím, jestli to bylo u toho originálu, nebo nevím, ale vypadá tak, takový trochu divný. Mohlo by to být třeba. A jaká je pravda, jak jinak by to tam šlo dát. Doufám, že se vám tohle videjko líbilo, tohle z těch gadgetů. Tak, a jestli si mohli zprovoznit tenhle ten adaptér, tak jsem si ho koupil tohle věc. Je to takový nastříhaný video docela, ale teďka, takhle na poslední chvíli, teďka přišel tenhle ten adaptér supravek, který by nám to mohl vyřešit. Je to asi nejlevnější varianta Fixed World Adapter Euro. Tak jakýchkoliv euro zásuv, nebo z chvilku z celého světa, to můžeme dát na euro zásuv. Což je docela šikovná věc, není to zase tak drahý, jak budete mít v popisku videa přes Alzu. Tak máme půl koupon. No je v krabičce nic není. Jinačího než tady ten adaptér. Ekologicky zabalené. Tak, a tady ta věcička by nám to mohla vyřešit. Tu věc, tak můžete vidět, tak to máme hezky popsaný. Zezadu, jo, je to ještě studený, by mi to teďka přišlo, akorát. Mám tady jako nádherný posíčky, když to zadáme do zdi, což je docela šikovný. Mám to maximálně na 2500 W, to až 250 V, maximálně 10 A. Tak mám to jenom dovnitř do baráku, než mi to vyhozlo do koše a to je tak asi všechno. Tak, a máme tady, kam to asi zarazíme, tu britskou verzi, tak zarazíme sem. Z kompaktního adaptéru se nám stalo tohle. Vlně to naše požadavky, bez toho, aby se nemusel řešit nějaký drát, já nevím, co všechno možný. Tak, dejme tomu brát, že tyhle stupy tam je ve zdi, připojíte a nezabírá to zase tak ani moc. Je to docela kompaktní, rozměry to má, vedle tady zásuvku můžu bez problému využít. Tak a potom, když to chci vlastně vyndat, tak tady za tyhle věci to takhle hezky vzít. Je docela dobrá věcička tohle. A můžu vlastně na to použít nejenom tohle, ale cokoliv jinačího. Tak a teďka se musíme vyřešit jedno místo. Tohle je moje pouzdro, jak jsme si ukazovali. Tak, mám ten kábel originální. Tak mám tady klasicky tom VR-ku položený, hezký s eye protectem na to, aby se to do toho nesvítilo slunko, nezničilo se to. Dále ty ovladače musíte mít takhle v sobě, abyste je mohli hezky uložit do tohohle pouzdra. Měla to iQuest 1 takhle uložený prej, to, no prej, že to má uložený takhle v tom originálním pouzdře,
Ale u Quest 2 originálního ovladače to je složený asi pravděpodobně nějak takhle. Ty ovladače jsou tam spouře složeny. Nejsou nadspaný v sobě, jsou jenom takhle v sobě položeny. My je tady musíme mít v sobě takhle zaražený. A potom je to takhle můžeme mít odložený tady v tom pouzdříku. Jenom si musíte vždycky najít nějak šikovně to, jak to tam zdat. Tak je to takhle. Asi tady máte výřez na toto tlačítko, a když to tam dáte, tak zase výřez na tlačítko je zase tady, je to takový zajímavý. Ale funguje to tam, drží to tam celkem pěkně, nějak se to nehejbe, když jsem s tím zkoušel, že to zavřu, tak se tam jako taky nějak nic nehejbe. Tak, když si tohle z toho vyhodkodáme sem, nejdeme obře to sem vejít i s tím Elite Strapem. Jo, takže tohle je taková ta optima. Tak já si vždycky tak nějak položím jako sem a on se to vždycky překlopí na to. A kam teďka dáme tohle? Když tohle je takhle dělaný sem, tak to sem už nedáme, budeme to asi muset dát, hodit to vždycky sem. Si tenhle sem adapter, ale to asi nevadí ničemu. A v tom to nemusím takhle odpod se odpojovat. A nejlepší, nejlepší mi o tom líbí tady ta Evrops, nebo tady ta, tahle Stable Boss. Máte to pod napětím, tak to máte zaplý. A já se toho můžu dotknout. To je, nechápu, kdo v Velké Británii tohle to schválil. Tenhle ten typ zásuvek. A se to asi jen tak změnit nedá. Tak nic, dám, nic s tím asi neuděláme. Že jsme v britské verzi, ale nikdy jsme tam byli, tak asi s tím nic neuděláme. Tak, odložíme, zavřeme si pouzdro. Nádhera, funguje to celkem kompaktně. Tak a ještě byste si mohli říct ještě jednu věc. Tak, už mám nějaký recenze tady s tomuhle káblu. Ten kábel je docela spolehlivý. VR mám s tím půjde úplně bez problémů, je to stejný i tam s tím káblem. S tím prodlužovacím, jak mám to vylené řešení, co jsme si ukazovali před chvilkou. Tak, a abyste ten kábel neměli takzvaně. Tak abyste ten kábel neměli takzvaně takhle a takhle vám vysel dolů a tady se vám to celý ničilo, což je špatně. Tak buď je tady řešení jedna, což bylo moje řešení. Takže tady to takhle hezky tady zadu provlíct a mít to takhle. Ale jak to budete mít víc jak půl hodiny, tak mám tady to tlačení tady, na tom, tady v tom místě takhle, tak už vám začne docela štvat tady. Tak proto jsem teď poradil jednu takovou šikovnou věc. Ty ho neznáte, tak spolu streamujeme. Tak zde použij takovýhle věc na suchý zip. A kvůli tomu, že tohle to tady je taky suchý zip, tak to vlastně můžeme tak jako ekologicky na to přijmout. Buď to můžeme přijmout tady na tohle, takhle bude na ten bok, což by nám zase trochu tlačilo kolem hlavy, protože to je hlavní vysunut kolem hlavy pne, protože to je vlastně všechno guma. Tak tohle můžeme buď to přijmout takhle, bude nám to držet, anebo tady je řešení 2, co jsem to ustřihl krátky, tak je takhle to obmotat kolem. Je to takový zvolnější, to může tak trochu jako se s tím hejbat. A jako když si to ustřihnete tak akorát, když tady tohle stojí na suchý zip, tak si takhle na to hezky nalepíte a funguje to docela šikovně. Takové žáry tady budete mít, tak když se ustřihnete kratší, tak samozřejmě kratší. To je šikovná věc docela. Je to mnohem lepší, než to mít tady natažený. Tohle si řešení asi taky budu asi já používat. Jak jsem říkal, tak tenhle ten kábel není tak špatný, ale takhle, když se budete furt motat, tak se takhle bez různě motat. Tohle ta koncovka je docela dobře vyřešená. Jo, jako je to takový zajímavý, to je napojovaný, ale jo, funguje to dobře. Potom dále ještě takový lepší řešení, když chcete použít tyhle tu redukci a tenhle ten kábel, který je docela jako dobrý, je to Ventionu, tak můžete použít rovnou tenhle ten kábel USB-C na USB-A. Ale musí to splňovat požadavky, což tenhle ten kábel od Alza Power tak funguje splně docela dobře, splně to těch 2,7 GHz máte plynulý hraní. Já jsem si koupil tenhle ten kábel od Baze, už jsem si mohl ukazovat, tak nekupujte si ho, není moc dobrý, ani vám ho do popisku tohoto videjka nedám, protože přes něj to nefunguje tak správně by to mělo. 480 MB za sekundu to ukazuje, což není zas tak dobrý a už se vám ten obraz trochu trhá, jakmile vydáte zel. Když ho takhle rychle pohnete, tak už vidíte, jak se to trochu trhá ten obraz. Ale pro vás mám takový jedno řešení. Pokud vám to nebude stačit baterie v tom headsetu a bude to potřebovat nějak větší kapacitu, buď se na to prodává originální příslušenství vlastně v tom Elite Strapu vlastně hrají s baterkou, že máte tu baterku ze zadu, máte to propojené k tomu, samozřejmě je to dobrá, prodlouží vám to až na 5 hodin hraní, když máte obě dvě baterky nabity. Pak je to další řešení, což je s tou powerbankou, což je docela šikovná věc, to 10 400 mAh baterka. Když máte teplaty, hodíte si to do kapse, vezmete si 2-metrový kábel, tam už je jedno jakákoliv rychlost, když budete hrát přímo v tom VR-ku. A vlastně ten kábel si natáhnete z kapse třeba pod tričkem až do headsetu. Je to docela šikovná věc a prodlouží vám to klidně až na 6 hodin hraní. Podle toho, jakou hru náročnou hrajete.
Ale musíte si podívat na to, že ta powerbanka buď umí čistě 1 A nebo 1,5 A, ale maximálně 2 A. Když to tady na ty 24 A, tak už můžou být s tím nějaký problémy, prej, nebo já nevím. Já jsem zatím problém s tím ještě neměl, ale může se stát prej to, že mám tady tohle takhle hezký, tady kolem vyhoří ten USB-C port. Přijme to celkem jako blbost, ale prej asi se to někomu vystalo, takže to už je vaše volba, jestli tohle to použijete s tou powerbankou a na větších rychlostech. A nebo jestli vezmete moje doporučení do těch 2 A, což vlastně je tahle ta nabíječka. Tak, jenom asi nevím, co jsme si mohli k tomuhle příslušenství video říct. Je to docela jako dobrý příslušenství, docela za levný peníze. Kábel vám dám do popisku jak USB-C na USB-C, tak ten Alza Power USB-C na USB-A. Jak tuhle tu prodlužku tady z redukcí, pokud nemáte v počítači USB-C, tak USB-C na USB-A. A tady tu USB-A 3-metrovou prodlužku. Tohle já jako používám, jak tady s tím USB-C na USB-C, tady s touhle redukcí, anebo jsem to zkoušel i tady s tím čistě tady s USBčkem, bez tady ty redukce, jsem to zkoušel taky, by to vlastně jsem měl rovnou takhle na to USB a na to. Samozřejmě, že si taky neuděláte chybu. Tak, jinak jak mi na tohle videjko vyjde, tak asi očekávejte brzo, že vyjde jedno super videjko a to bude z první hry, ještě vám nechám vás ještě napínat, z jaký hry to bude. Já nevím, jestli vám to mám říkat, ale těšte se. A bude to přímo na VR-ku, ale uvidíte to ve formátu 4:3, doufám, že vám to vadit nebude. A tohle ta věc je docela na prd u toho headsetu. Pokud jste youtuber, tak musíte buď si kupovat všechno na Steamu a nahrávat to přímo na počítači, anebo si nahrávat to přímo v Questu, aby to mě ve formátu 4:3, což je vlastně čtverec. Tak, budu rád, když zanecháte like, třeba i ten odběr a zvoneček, pokud nemáte. Převážně ten zvoneček, abyste nezameškali další super videjko. Klidně, kdyby jsem něco řekl blbě, nebo něco špatně, nebo jste mi chtěli doplnit, tak rozhodně to napište do komentářů. Na všechny produkty, co tady jsme v tom videu použili jako příslušenství, budete mít v popisku videa. A jak jsme rozbalovali ten headset, budete mít nahoře tady v ičku, na pravém horním rohu. A to je asi všechno, které vyříkat jim. Ahoj!